Tuto reportáž vám přináší televize Film Pro. Televize z vašeho regionu. Klatovy mají 4 partnerská města. Kromě francouzského, nizozemského a ruského je to i německé město Cham. Spolupráce s ním trvá právě 15 století. Uplynulo 25 let od doby, kdy města Klatovy a Cham podepsala partnerskou dohodu. Výročí dlouhodobé spolupráce bylo oslaveno společným setkáním. Za těch 25 let vznikla celá řada projektů, která prospěla oběma městům, díky nimž se podařilo vytvořit něco nového, ale prospěla především obyvatelům na obou stranách hranice. V obřadní síni Klatovské radnice proběhl dnes podvečer slavnostní akt setkání městských rad Klatov a Chamu a pochopitelně také těch, kteří se na 25-leté spolupráci podíleli a kteří odstartovali. A já bych chtěl předat čestné uznání a poděkování těm, kteří se o to partnerství zasloužili. V tomto případě se jedná o bývalé starosty obou měst, pana Leo Hackenspiela z Chamu, pana Jana Vrány a Karla Mráze z Klatov. U příležitosti 25. výročí jsme podepsali dohodu s paní starostkou Karin Bucher, která jasně dává najevo, že máme zájem i nadále podporovat spolupráci mezi našimi městy. V sále radnice se poté uskutečnil koncert. Přestože je mezi námi skoro hodina jízdy, tak jsme si blízcí. A asi je důležité si připomínat, jaké jsou společné věci těchto měst a naopak, jaké jsou rozdílné. Tak jestli dovolíte, tak to společné je, že jsme vlastně obě dvě, řekl bych, okresní města. Máme rádi hudbu, máme rádi dobré pivo a máme rádi přátelská setkání, tak jako bylo dnes. A já bych chtěl poděkovat všem organizátorům. V kostele svatého Vavřince byl zahájen 6. ročník výstavy Společné cesty. Letošní ročník výstavy připravovalo město Klatovy, Galerie Klatovy a Galerie a město Cham. Výstava představuje 26 výtvarníků z Čech a německého příhraničí. Jedná se o díla malířská, kresby, linority, sochy. Výstava je v prostorách kostela svatého Vavřince a návštěvníci výstavu mohou vidět do 15. července letošního roku. Chcete vědět, co zajímavého se děje ve vašem okolí právě nyní? Jsme tu pro vás, vaše televize Film Pro. Jenom vás zdraví a pozdrav pusu televize Film Pro. Vysílání je zcela zdarma, snadno ho najdete i na internetu. Sledujte v počítači i mobilním telefonu www.filmpro.cz.